Takže čau a vítejte u dalšího vlogu kanálu Na potítku. A věc se má tak, že tady byl včera dan mi nainstalovat osvětlení, abych mohl natáčet i za tmy. A to osvětlení je potřeba nějak otestovat, tak jsem se rozhodl, že rovnou natočím video, vlog a bude to úplně klasický booktube, který teda dělám dost výjimečně. Totiž, že zkrátka jenom popovídám něco o tom, co jsem přečetl v poslední době za knížky a, a budu mluvit tak, co, co mě napadne. Nemám nějaký pevně daný plán, což ostatně nemám skoro nikdy. Tak. A mimochodem Dan to osvětlení vyrobil sám v garáži z nějakých součástek, které prý našel v nějaké jeskyně v Afghánistánu, takže je to ekologické a tak. A zatleskejte mu. No a všechny knížky, o kterých budu dneska mluvit, je tuším sedm nebo šest, tak to je současná světová literatura. Současnou světovou literaturu myšleno literatura po roce 1989. No, protože teďka pro jedno nejmenované nakladatelství píšu do jedné učebnice pro střední školy kapitolu o současné světové literatuře, tak jsem si musel toho docela hodně načíst, případně znovu přečíst. A když už jsem to teda přečetl, ty knížky, které nejsou moji takovou cílovou skupinou, protože obvykle čtu starší literaturu, tak se o to s vámi podělím a je to velice taková pestrá paleta různých žánrů literárních od young adult až přes až k postmodernismu literárnímu. Takže to, to bude takové zajímavé. Tak zároveň se omlouvám, nebude to úplně klasický booktube vlog, protože vám nebudu ukazovat obálky knížek, já si ze zásady nepíšu už o autorské výtisky. Buď si to půjčím v knihovně tu knihu, nebo, nebo si požádám jenom o... Ne o autorské výtisky, o recenzní výtisky. Jo, buď si to půjčím v knihovně, nebo si požádám jenom o recenzní PDF. Protože jsem prostě dospěl k závěru, že nechci podporovat ta velká nakladatelství, což jsou prostě korporace, kterým je nějaká literární kultura úplně ukradená a jde jim jenom o to, o zisk, že... V horších případech jim ta literární kultura není jenom ukradená, ale přímo je škodí, že Dobrovský ty jejich vydání z těch klasiků literárních, že zahraničních, kdy vždycky vezmou nějaký víc než 100 let starý překlad, aby nemuseli platit překladateli za autorská práva. A jo, tohle prostě nechci podporovat. I když samozřejmě nějaká menší nakladatelství často dělají záslužnou činnost. A i u těch velkých je spousta výjimek, že host Brněnský, asi největší české nakladatelství, tak ti jsou výborní, že vydávají prostě i poezii a různé odborné texty a studie. A samozřejmě chápu, že musí vydávat i nějaké detektivky, aby to pak měli z čeho zaplatit, tu, tu poezii a další knihy, které nejsou výdělečné, takže jako nechci generalizovat, ale obecně, pokud se třeba dívá nějaký jiný booktuber, zkuste nad tím taky zauvažovat, jestli by nebylo lepší. Jenom čísty ty knížky elektronicky. No, ale tu už zase plkám o něčem, o čem jsem nechtěl mluvit. Takže, co jsem teda přečetl? První knížka, asi málo známá, Doroty Elisnova a její kniha Parchan z Jižní Karolíny. A to je... Doroty Elisnova je autorka, která se řadívá často k té takzvané jižanské gotice, že jo? Jako Cormac McCarthy nebo... Hmm. Uzřála oslice Anděla Žionich Cave, o tom jsem taky mluvil na potícku. Jo, a řada dalších autorů, i, i jako starších, William Faulkner nebo Edgar Allan Poe. No a Elis Nová, ta se obecně ve svém životě, jo, ona měla takové dost zkrušné dětství, tuším, že ji zneužívala sexuálně její nevlastní otec. A žila v takových hodně chudých poměrech, takže ona se teďka v dospělosti zabývá spíš k nějakým občanským aktivismem, otázkami sociální spravedlnosti a bojuje za práva žen a samozřejmě lezeb, nebo obecně LGBT komunity a, a tak dál. No a Parchan z Jižní Karolíny, to je knížka, očividně částečně biografická, i když tohle podle mě nemá žádný význam, tahle informace. Jo, protagonistka se jmenuje Kostě Bounorajtová, aspoň v tom českém překladu, nečet jsem to anglicky, takže nevím Kostě, jak je v originále. A to je slečna, mladá teenagerka, která právě vyrůstá v tom uh, divokém prostředí amerického jihu. Že prostě taky zneužívá i otec a má takové komplikované vztahy s celou svou rodinou, furt někde cestují za lepším životem a furt ten lepší život nějak nemůžu najít. No. Zároveň řeší tak prostě i takové ty klasické problémy dospívajících dívek, že jako nějaká nespokojenost s vlastním tělem Nějaké to rebelství vůči hodnotám vlastní rodiny. No a v čem je tohle zajímavé, ta kniha? Že ona se odehrává v prostředí, kterému v anglicky se říká jakoby white trash. Jo, česky se to překládá někde jako bílá lůza nebo bílá spodina. Jo, to je taková specifická sociální vrstva na tom americkém jihu. Že ten jih vždycky v Americe byl trošku jiný než, než sever. A no to jsou běloši, ale... Zároveň takové sociální vyloučení, že kteří nemají vzdělání ani žádné úspěšné kariéry, ale, ale přesto v duchu té ženské tradice jsou to obvykle rasisti, kteří za vlastní neúspěch neviní sebe a vlastní neschopnost, ale, ale jiné rasy, nebo prostě vždycky viní všechny ostatní, jen sebe a vlastní lenost a neschopnost. A tohle je téma, to, to white trash, ta bílá lůza. To je téma, které, myslím, jako není zpracované tak úplně často. A kniha Doroty Ellisonové to podává celkem no, naturalisticky, ale je to zajímavá četba. No. A co se týče filmu, tak jeden z mála filmů, který jsem v posledních letech viděl v Kině, se jmenoval, doufám, že to neskomolím, Tři Billboardy, Kousek za Ebbingem. Ten se taky zabývá vlastně tím samým prostředím. A to je film, který rozhodně doporučuju. On tuším získal řadu Oscarů. Tak, druhá věc, teď to bude úplně z jiného soudku, ale Susan, season Collinsová a Hunger Games. I to jsem si musel teďka přečíst teda kvůli práci na učebnici. A už jsem to kdysi četl a osobně musím říct, že to je podle mě asi jedna z nejlepších knih z Andrew Young Adult. A já to samozřejmě nemám načtené, Četl jsem teďka akorát nedávno toho Kristofa, tu nikdy noc příšernou. Jo, a, dřív jsem četl i takovou nějakou tu divergenci a ty, ty upíry, už jinak se to jmenovalo, stmívání. takže proti těmhle knížkám podle mě Hunger Games jsou rozhodně jako mnohem lepší. Um, jo, jako zas, ta kniha je samozřejmě jako hodně špatně napsaná. To, to zase, jako, co si budeme povídat, ta Kolinsova, jako řemeslně, jako není to, kdo ví, jak dobrá spisovatelka, ale i přesto říkám, že, že ta kniha je podle mě dobrá, protože zkrátka, to je celkem zajímavá kombinace, že nějakých těch římských gladiátorských her a zároveň i současné té mediální scény, že té reality show nebo reality TV a takového to vymývání mozku televizního. Jo, opět to není žádná novinka, že to máme už u Stefa Kinga, Running Man, nebo konec konců je ve Fahrenheitovi, že 451 stupňů Fahrenheit, tam taky vidíme ten motiv, kdy se vlastně z lidské smrti stává reality show. Jo, ale o co tady jde v Hunger Games, asi nemusím ten děj úplně představovat, že Protože to zná skoro každý, minimálně z těch filmů, ale zkrátka tyranský kapitol v dystopické budoucnosti ovládá 12 dalších krajů a na památku nějaké vzpoury proti tomu kapitolu si každý rok konají Hunger Games, kde proti sobě teda hodí do arény 24 dětí a je to vlastně Battle Royale, <kly> kdy přežije jenom jeden. A my to sledujeme především z pohledu, nebo my sledujeme dva, dvě ty děti, nebo dva ty teenagery, tu Katniss a Píta se jmenují, tuším, že a každý ten svůj osud pojímá jinak ten Pita je takový pletichář a snaží se nějak za každou cenu přežít ty Hunger Games. Taketnes Katniss naopak ta spí, spíš spolíhá na nějaký svůj šarm. No a proč říkám, že je to zajímavé? Jednak třeba proto, že tam je zajímavá inspirace i fantice. antice, že jo? Ta klasická pověst, řecká báje a legenda o Minotaurovi, že kde ten Tézeus stejně jako ta Katniss, se vlastně přihlásí dobrovolně jako oběť toho Minotaura v labirintu a nakonec ho zabije. No takže tady to je celkem zajímavé taky a nejzajímavější na tom je, že teda ty teenageři v té aréně, aby přežili, tak potřebují získat sponzory, kteří jim pak můžou posílat nějaké dárky, které jim pomůžou v té bitvě, že nějaké léčení nebo jídlo. A tak vlastně musí předstírat, že se jim to líbí a dávají rozhovory médiím a účastní se nějakých těch průvodů slavnostních. A zároveň vidíme, že řada z nich vlastně vážně nakonec si to začíná užívat. Tu svoji účast v té krvavé reality show. No, takže Hunger Games samozřejmě není jako objektivně dobrá kniha, jako hodnotná literatura, ale, no, prostě myslím, že uh, se to může přečíst i prostě nějaký zku, zkušenější čtenář a nebude toho nezbytně letovat. Tak, teďka zase skočíme naprosto o, o 300 metrů doprava a podíváme se na Michaela Cunninghama a jeho hodiny což jsem si teda já ostuja přečetl až na stará kolena, i když to je velice slavná kniha a uznávaná kniha ze spoustou ocenění. Má pulicerovou cenu, tuším, nebo možná jeho pulicerovou cenu to má, jestli se nepletu. Jo, takže Michael Cunningham a hodiny opět tematizuje nějaká nějaké zásadní motivy své doby, ať už je to AIDS, což bylo v 90. letech naprosto zásadní téma, nebo obecně problémy LGBTQ komunity, což je velké téma i v dnešní době, že jedno z největších transsexuálové nebo transgender lidi. No to je, o tom se diskutuje hodně i dneska. Takže tohle všechno Cunningham ve svých textech zpracovává. No a román Hodiny je specifický v tom, že vlastně se na něm prolínají tři časové linie. Mimochodem, dneska to bude bez spoilerů. No. A v první linii vidíme, reálnou spisovatelku Virginie Woolfovou, jak píše svůj slavný román paní Dalovejová. A ve druhé linii, to se odehrává po válce v Americe, tam se vidíme dámu, která se jmenuje Laura Brownová. A poslední linie se odehrává v Cunninghamově současnosti, že v 90. letech v Americe. A tam je hrdinka Clarissa Vonová, se to čte tuším. A všechny tyhle tři ženy prožívají nějak jeden svůj den, stejně jako paní Dalovéva v tom skutečném románě Virginie Woolfové. A tady je zajímavé, jak vlastně Cunningham skládá dohromady tři příběhy, nebo respektive čtyři, že jo? protože paní Dalovéva je taky příběh, který zapadá do té linie Cunninghamových hodin. A vlastně ty tři linie se navzájem ovlivňují. Máme tu Lauru, která vlastně znovu prožívá příběh Virginie Woolfové, a pak máme tu Clarisu, v těch 90. letech, která znovu prožívá příběh té románové paní Dalovejové. To je taky Clarissa. A ty odkazy na, na, jako na ten text jsou úplně očividné, ty aluze. Jo, ta Clarissa Vonova na začátku své linie jde koupit květiny na nějakou oslavu toho svého kamaráda, Richarda, tuším se jmenuje. Což je motiv, kterým začíná právě i paní Dalovejová od Virginie Woolfové. Jo. No a tady to propojování těch tří různých linií, na to je zajímavé, že tady nejde jenom o to, že by Cunningham nějak reinterpret, nebo jako, že by to byla nějaká podsta Virginie Woolfové, jo, ale to je zároveň i nějaká postmoderní reinterpretace toho slavného modernistického textu, nebo obecně té slavné autorky. Jo. A v tomhle to je, myslím, celkem výjimečné dílo a proto samozřejmě tak strašně uznávané. No a zároveň Cunningham používá i tu metodu jak se řekne česky, prout vědomí, že jo, stream of consciousness, která byla typická pro, pro ty britské modernisty, jako byla Wolfová nebo James Joyce. Jo. Nebo modernisti není úplně přesné označení, že jo. My jim říkáme modernisti, teďka dělám to, na co jsem upozorňoval, že odskočím stranu, protože to je jenom vlog, jo. A my jim říkáme modernisti, ale to je zkrátka jenom nějaká, nějaké tradiční označení. Jo. Ale v čem prostě Wolfová nebo Joyce nebyly avantgarda. Jo. Pokud vezmeme, že avantgarda je vyhrocená forma moderny, tak samozřejmě oni to, to byli avantgardisti. A tady zase musíme počítat s tím, že avantgarda nebyla jenom jedna, že byly různé formy avantgardy. A ono u avantgardy se často říká, že zkrátka pro ně je důležitý ten nějaký utopický aspekt, jo, že avantgarda, že jako ten předvoj vojenský, že oni jako věští tu budoucnost a uh, vlastně úplně zametají za sebou veškeré stopy a odmítají se hlásit k čemukoliv minulému. No ale pak máme samozřejmě i druhy avantgardy, které naopak reinterpretují minulost. Těch je spousta. Valori Plastici v Itálii nebo Cocteau ve Francii. Jo a právě to tež dělá třeba T.S. Eliot nebo i Virginia Woolfova, že oni zkrátka se nevyhýbají minulosti, akorát nabízejí nějakou její reinterpretaci. No, takže je úplně v pořádku říct to Virginie Woolfové, že to byla avantgardní spisovatelka. No, to označení modernismus v tomto případě je zkrátka jenom nějaký úzus, který ale není nezbytně přesný. No, tak to jsem ale odbočil. Další dílo je od autora, kterého nedokážu vyslovit, protože to je francouz. Píše se to Laurent Binet, takže hádám Laurent Binet. Nevím, budu mu říkat Binet. Tohle je klasika, neumím francouzsky. A od něj jsem si četl. Roman Sedmá funkce jazyka. Aby ne, to je zajímavý autor, velice mladý, tuším ročník 72. A on hodně je spojený i s českým prostředím. Že jeho román HH, malé H, velké H, HH, HH, tak ten, tam se vrací k atentátu na Heydricha A vznikl podle toho nějaký film teďka nedávno, který jsem ale neviděl. Jo a mimo jiné, ne, třeba překládá Vítězslava Nezvala do francouzštiny. No, takže tohle je zajímavé pro nás jakožto Čechy. No a <coughs> sedmá funkce jazyka, to je úplně prostě... Pokud je něco postmoderní román, tak je to sedmá funkce jazyka od Lorena Bineta. Ten děj, to je vlastně thriller, nebo špionážní krimi. Na začátku postava jménem Roland Bart za záhadných okolností zemře a inspektor policejní který se jmenuje Bagár, nebo jak se to čte, a tak se vydává teda vyšetřovat jeho smrt, ale protože Roland Bart byl, že je akademik a filozof a semiotik, tak on se ten komisař, nebo ten inspektor musí pohybovat ve světě akademiků, kterému vůbec nerozumí. Jo? A tak si teda pozve doktoranda na pomoc, který se jmenuje Simon Herzog, no, to je doktorant, student semiotiky, nauky o znacích, kterou se zabýval samozřejmě i Roland Bart. No a tady ta zvláštní dvojce detektivů se teda vydává řešit ten příběh té záhadné smrti toho Rolanda Barta. No a pokud něco málo aspoň víte o filozofii, tak očividně vám docela klo, že Roland Bart je skutečná postava. a tohle, tenhle příběh pracuje skoro výhradně se skutečnými historickými postavami. my se procházíme <kým> vlastně v francouzskou akademii že v té době, kdy vlastně vrcholilo to hnutí, které později se změnilo v postmodernismus. Takže potkáváme autory, jako je Michel Foucault, Umberto Eco a všichni další. I a je to velice taková jako kosmopolitní směska autorů, že? Protože v rámci tedy toho francouzského, dejme tomu poststrukturalismu, byla třeba i spousta autorů z Rumunska, Julie, Kristeva, všechny tyhle autory, které známe z dějin filozofie, v, v tomhle románu potkáváme a oni, oni se vlastně konfrontují s tou osobností toho trošku buranského, i když jako ne, neschopného, rozhodně ne, komisaře, bagára. Tak, a možná vás už trklo, zmiňoval jsem Umberta Eka a zmiňoval jsem zvláštní dvojici detektivů. To je teď úplně očividná aluze na Umberta Eka a na jméno Růže protože ve jménu Růže máme taky ty dva zvláštní, že mnižské detektivy, kteří pátrají po druhém díle Aristotelovy poetiky. A tady nám naopak tady dvojice detektivů pátrá po takzvané sedmé funkci jazyka. A opět tohle odkazuje na dějiny lingvistiky, protože že roman Jakobson, to byl původně ruský lingvista, který ale působil i dlouho v Československu, kde vlastně založil ten pražský lingvistický kroužek slavný, tu strukturalistickou vědeckou skupinu, později odešel do Ameriky a on je autorem slavné studie vlastně o šesti funkcích jazyka. Že tady ta sedmá funkce jazyka, podle které by ne pojmenoval svůj Roman, tak to je samozřejmě smyšlená už funkce jazyka a má to být nějaká záhadná funkce, která jako tomu, kdo ji ovládá, tak dovolí zvítězit v každé jako rétorické bitvě. A samozřejmě zároveň v tom románu probíhají prezidentské volby a tak samozřejmě všichni ti kandidáti, no všichni dva, ty kandidáti se snaží tu sedmou funkci jazyka ovládnout. No takže to je takový ten klasický špionážní thriller. A zmínila jsem, že to je to klasická postmoderna. Jo, samozřejmě jednak tím, jak je ten příběh podávaný, jednak tím, jak mísí různé žánry, že jo, ten thriller s filozofickým žánrem, s esejí, úplně očividně, s tím, jak vlastně předvádí nějakou alternativní historii. A, a zároveň v čem je to postmoderní? buď to můžete číst jako legraci, nebo jako takovou komediální sci-fi. Ale zároveň, pokud se trošku vyznáte v dějinách filozofie, nebo v dějinách poststrukturalismu, tak v tom najdete spoustu narážek, které jako normální čtenář nepochopí, ale je, je, to fakt jako sranda se v tom hrabat a odhalovat ty skryté významy. Jo? Když třeba ten komisař se prostě setká s Michelem Foucaultem a, a nechápe, proč Foucault jako jim tak strašně opovrhuje a proč se na něj dívá skrz prsty. Kde samozřejmě budanský komisař Bagár neví, že Michel Foucault, že je autor všech těch e, knih o, že o dějinách že ho dohlíží ta tresta nebo dějiny šílenství, kde Foucault neustále píše o těch represivních složkách státu. že, Foucault samozřejmě pohrdá policií, ale to ten komisař nechápe. Je A tak spousta stovky dalších narážek, jo? především vyplývající z těch dialogů mezi filozofy. Takže poku jako doporučuju všem, ať už uh, zkušenějším čtenářům nebo lidem, které prostě baví trillery nebo žánrovky, no, pořád ještě se u toho budete bavit, Několikrát jsem se zasmál na hlas, což se mi určitě knih nestává, skoro nikdy. No, takže naprosto pecková knížka. E, co tu mám dále? Olga Tokarčuk. Polská spisovatelka, um, nobelistka, myslím, že Loni dostala nobelovu cenu. Ono tam bylo nějak zvláštní, že v roce 2018 neudělali nikomu, tak Loni udělali dvou autorům jo, a Olga Tokarčuková... Ona je především známá kvůli knize do češtiny, to je přeložené pravěk a jiné časy, myslím. Což je taková, užívá se to označení románová kronika, že jedné smyšlené polské vesnice. Ale já jsem četl knihu, jejíž název jsem se nedokázal zapamatovat, což je pochální. Jmenuje se to Svůj vůz i pluch, veď přes kosti mrtvých. což je odkaz na Williama Blakea, že? romantického básníka anglického. A letního opět se odehrává v Polsku, sledujeme Janu, což je taková skoro už důchodkyně, starší dáma, která pracuje jako učitelka angličtiny. A podobně jako v případě Lorena Bineta, řešíme kriminální případ. Tam na té samotě, kde dojde k vraždě a policie to celkem tak úspěšně ignoruje. A tak opět teda ta Jana se pasuje do role takové nějaké Soukromé detektivky nebo amatérské detektivky. Jo, a je to takový polomysteriozní příběh, protože ta Jana jednak má takové zvláštní pouto s divokými zvířaty, se kterými se rozumí a o která se stará. A zároveň dělá, že učte hvězdy, astrologii dělá. No, takže to jsou takové věci, které jí v tom pátrání pomáhají. Je to kratičká knížka. Na tři hodiny četby řekl bych nějakých 100 stránek formátu A5. Nebyl jsem z toho tak nadšený jako z těch jiných knížek, které jsem poslední dobou četl, ale opět celkem zajímavé třeba už tím, jak proti sobě staví takový ten vulgární polský nacionalismus a v jejím případě je trošku zidealizovaný vlastně ten environmentalismus, nebo nevím, nevím, jako vztah mezi lidmi a zvířaty. Um, a mimochodem vznikl film, který jsem překvapivě neviděl, ale natočila ho Agniška Holland, což je velice známá polská režisérka, opět, která se zabývá hodně i českými tématy. No, já jsem prostě filmový buran, takže od ní nic neznám, ale vím, že je jako velice úspěšná. I když ten film, ta adaptace tohohle románu, to Karčukové, co jsem tak koukal na České tak to tam někde pluje v modrých hodnotách nějakých 60 Takže nevím, jak je, jak je ten film dobrý, no, nedokážu to posoudit. Tak, další zásadní díl, které jsem si opět ostudně přečetl až na stará kolena, je Ian McEwan a pokání. E, to je hádám slavné především protože vznikl film vynikající. Ja, mimochodem s Danem jsme točili teďka podcast na Patreon. E, pokud jste patroni, tak čekněte náš Patreon, máme tam podcast asi tři čtvrtě hodinový, kde rozebíráme různé filmové adaptace knížek. Koukáme se na pokání, pak se bavíme o, o hodinách Virginia Woolfové, což je taky skvělý film, že, s hvězdním obsazením. Tam vlastně tři z nejlepších hereček současnosti. Nicole Kidmanová, Julian Moore a, a no, ta blondětá paní, vynikající herečka, kterou se teďka nemůžu vzpomínat, jak se jmenuje. Uh, Meryl Streepová. Takže o těchto filmech se tam bavíme s Danem, takže to taky můžete čeknout. A takže pokání. Uh, Ian McEwan Ač teda, že je taky v postmoderní situaci a v postmoderní době, tak na jeho díla se ta postmoderní poetika tak úplně jako neprojevila. On píše spíš zkrátka klasické literární příběhy. A pokání je příběh, který se odehrává taky ve třech časových liních, stejně jako hodiny. A první část se odehrává ve 30. letech v Anglii, a tam vidíme takovou klasickou viktoriánskou vesnici, plnou těch rozmazlených, privilegovaných zpratků. Že? a to je takový vlastně, ne ohlas, ale opět je taková část, která které na nás hodně dýchá, ta viktoriánská Anglie, Jane Austenova, že a tam ta protagonistka jménem Bryony vlastně uh, udá v policii za znásilnění přítele své sestry, robí ho, ale to je chyba, jo. Ne, že by ho jako vložně udala protože nejbyla naštvaná, ale to byla chyba z její strany jenom. Ale on teda nespravedlivě skončí ve vězení. A... Ale ve druhé části románu tam se přesouváme do Dunkerku a sledujeme to očima Robího, který vyměnil propuštění z vězení za to, že se dobrovolně přihlásil do armády. No, dobrovolně. Vyměnil to za propuštění z vězení. A tam jeho očima sledujeme bitvu u Dunkerku, že byl masakr velký. A nejenom lidí, ale i zvířat. No a ve třetí části paradoxně zjistíme, že co jsme četli předtím, tak byl román, který píše Briony A že ten román vlastně úplně neodpovídá tomu, co se stalo skutečnosti. Ale dneska nechci spoilerovat, takže pokud jste to náhodou nečetli, tak si to rozhodně přečtěte. To je taky kniha, která, jak jsem říkal, u Bineta, u sedmé funkce jazyka, že jsem se na hlas smál, tak u, u pokání mi bylo místo do Breku, což jsem mi stává málo kdy. No, takže to je taky kniha úplně zásadní, podle mě co se týče té současné literatury. A nemám, nemám k ní vlastně moc co říct. On tam nepoužívá nějaké postmoderní vrstvení nebo tak. Je to prostě příběh o jedné lidské chybě, o jejich následcích. Samozřejmě příběh o pokání, jak napovídá název. Což je v poslední době jaký velké téma, že, vezmeme nějakou jednu nejenom vlastnost lidskou, nebo jakýkoliv aspekt lidského života a postavíme na tom celou knihu. Naprávně předčítač, že což je další kniha, kterou jsem mimochodem nečetl, viděl jsem jenom film. Ale o čem je vlastně předčítač o, o, studu. A kolem prostě pocitu lidského studu někdo dokázal vystavět celý rozmanitý příběh, který zároveň reflektuje i nějaký ten pocit viny u Němců, kteří za války třeba se nechovali úplně hrdinsky. No, tohle je taky celkem zajímavý trend v současné literatuře, který stojí za to sledovat. A poslední z knížek, které jsem si nově přečetl, je od autorky Eleny Ferrante, geniální přítelkyně. No a Elena Ferrante je italská spisovatelka, která je záhadná, jak hrát v Karpatech. Je to pseudonym a nic o ní vlastně nevíme. Ona udržuje anonymitu naprostou. Jo, už jsem zmiňoval několikrát, třeba Kundera nebo McCarthy, že taky jako se nebaví z médií, ale u nich aspoň víme, kdo jsou a jak vypadají. Jo. O, o, u Eleny Ferrante nevíme nic, víme jenom, že je to žena. A z nějakých rozhovorů, které samozřejmě poskytla jenom písemně, nebo z nějaké její korespondence, víme, že prostě to je žena, která má klasické vzdělání a um, tuším, že z Neapolí především byla spojená její kariéra. Pracuje jako překladatelka, učitelka hodně cestovala. To je všechno, co o ní víme, nevíme, jak je stará, nevíme, uh, odkud je, kdo je, jak se jmenuje, jestli má nějak, nějakou rodinu. Tohle všechno drží v tajnosti. No a od ní je nejznámější tetralogie, která se jmenuje Neapolská sága. Já jsem zatím přečetl jenom první díl, který se jmenuje Geniální přítelkyně, ale napravím to, přečtu to celé. Opět velice zajímavý příběh. Já no tady sledujeme retrospektivně příběh dvou dívek jménem Elena a Lily. No, odehrává se to především v Nápoli v 50. letech. To jsou dvě holky, opět ještě jim nebylo ani 15. Kdy takové dvě kamarádky zvláštní. Takové to ostatné přátelství, že, že oni spolu kamarádí, ale zároveň spolu soupeří a tak se jakoby doplňují a jedna druhou potřebuje, přestože se často zraňují a samozřejmě na jednu stranu tady vidíme nějaký ten prostor, dopos, že to je Itálie 50. let, kde se nám mísí dohromady zkrátka vliv mafie, ale i pozůstatky fašismu a dozvuky druhé světové války a samozřejmě sledujeme dvě dospívající dívky, které žijí v patriarchálním světě. Že, a oni zkrátka mají ambice, chtějí získat vzdělání nebo být úspěšné v životě po, po, pozdějším, ale tomu ta patriarchální společnost úplně nefandí. Ale ve výsledku přes tohle všechno, přes všechna leta témata, je tam hlavní přece jenom ten příběh toho zvláštního dětského přátelství. Opět strašně zajímavá knížka, kterou rozhodně doporučuju. No, takže tak. A taky je seriál na HBO, myslím. Tuším, že vyšla jenom první řada zatím, druhá se plánuje. Nebo už možná vyšla druhá, nevím, taky se na to nejspíš podívám. Viděl jsem trailer a vypadá to hezky. Minimální casting. Ty holky vypadají fakt přesně tak, jak jsou popisované v té knížce, což se taky nepovede úplně vždycky. A nemusí to být nutně ani pozitivum, že když to seriály, tak máte nějakou uměleckou licenci se odchýlit od té literární předlohy. Takže tak, tohle byl díl, který vznikl, abych otestoval světla. Ale snad třeba se vám aspoň jednu knížku doporučil, kterou si přečtete. Nejméně mě z toho bavila ta Olga Tokarčuková, paradoxně nostálka na ceny. Hunger Games, na druhou stranu, to je jenom Janka Dalt, to není jako hodnotná literatura. Ale ať už je to ta Dorothy Ellison, Ian McEwan, Lauren Biné nebo Michael Cunningham, to jsou všechny knížky, které jsou jak hodnotné, tak i čtenářsky atraktivní. Takže pokud jste nečetli, tak si to můžete doplnit. Takže tak, jestli se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte, pište. Pokud se náhodou třeba zabrůsí nějaký youtuber, eh, booktuber teda, já osobně se znám jenom s Irčou z Knihankova, Hankova, nikoho, nikoho jiného neznám, kdo dělá booktube, tak mi můžete napsat vlastně, jaký je váš názor taky, nejenom na ty knížky, ale na to, co jsem říkal na začátku, o těch recenzních výtiscích. Jestli třeba taky nechcete zauvažovat nad tím, že byste si psali jenom o recenzní PDF, -ka, nebo jestli... Je pro vás důležitější mít tu knížku fyzicky, ať už proto, že se vám to líbí, nebo že to máte jako dekoraci. Já se snažím používat to pravidlo, že doma stačí člověku mít 50 knížek. Samozřejmě, musím mít nějaké texty, které potřebuju, nějaké z učebnice, odborné texty a studie, ale jinak mě přijde, že prostě pro biletry si můžu dojít do knihovny, přečíst si to a pak to tam vrátit a není potřeba plítvat papírem. Takže tak. That's done.